Tak Láďo, dva góly, k tomu výhra, i když těsná, jak jsi to užil? Tak určitě to byl super pocit. Ukázat se na domácím ledě takhle. Konečně to mi to tam popadlo zase po dlouhé době. Plus výhra. Super, super pocity to jsou. Kousíček chyběl k hat-triku, věřil jsi, že ho zkompletuješ? Tak, jestli jsem si věřil, určitě jsem ho chtěl dát, ale tam bylo důležitější, aby jsme vyhráli jako tým, tak jsem prostě jel za tu červenou čáru a tam už u mě bylo bránce, takže nevyšlo to. A jak si to užíváš zatím v Kladně? Kluci v kabině super, trenéři super, zázemí, pěkný město, takže já jsem zatím spokojený, 100%. Jak ti vyhovují tady tví spoluhráči? Všechno to jsou fajn kluci, jako na nikoho si nemůžu říct křivý slovo, nebo se všema vycházím. A co fanoušci tady v Kladně? Fanoušci mě zatím překvapili, mile. Chodí hodně lidí, to jsem nečekal, že bude taková návštěvnost, takže můžu akorát pochválit.